14 Krakovia linky X 1 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 1 minutu. Ladies and gentlemen, the Eurocity train number 114 Krakovia line X 1 of the company České dráhy from Kolín is approaching platform 3. The train goes on to Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 5:01 p.m. Přistupujte do rychlíku číslo 784 Střekov, linky R23 společnosti České dráhy směr Ústí nad Labem hlavní nádraží, který odjel od 5. nástupiště. Čtvrtému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha.